Ahoj Tomáš, tak môže nám prezradiť, kedy si prišiel do Vegas? Tak přijel jsem, vlastně kemp začal, myslím, v úterý a přiletěl jsem v pondělí, takže jsem měl trošku čas se aklimatizovat a zatím se mi tady líbí, je to nádherně a užívám si to. A mal si aj čas pozrieť si nejaké turistické atrakcie, či zatiaľ len hotel a arenu? A popravde, měl jsem čas, byl jsem v pondělí se podívat v centru a na hlavní třídě a musím říct, že je opravdu nádherný, krásný město a teda hodně lidí, všude kasína, ale líbí se mi tady, je to krásný tady. A kedy jsi se vlastně dozvěděl, že jsi dostal pozvání přijít na tento development camp? Tak vlastně já jsem byl na mistrovství světa letos v Paříži a tam jsem mluvil se svým agentem nějak ohledně toho, že by mohla být nějaká šance, že bych mohl podepsat tady. Pak to nějak trošku vyprchalo a odletěl jsem vlastně na dovolenou a už jsem se nějak jakoby připravoval, prostě, že budu v Boleslavi, zůstanu ještě rok. A dostal jsem telefonát a tam mi agent oznámil, že Vegas mě chtějí podepsat, takže jsem byl strašně, strašně rád. Takže jsem nic neváhal, okamžitě jsem to podepsal a vlastně pak mi řekli, že se mám přijet na development camp, takže jsem rád, že tu můžu být a vidět to, jak to tady pracuje, jak to tady funguje, ta nová organizace. A už ti trenéři hovoria nějaké hodnotení, hodnotí tě? A zatím ještě ne, my máme pohovory zítra, takže asi něco zítra budu vidět více, co se týče budoucnosti, a takže až zítra budu vidět. A osobně, jaké máš cíle? Myslíš, že se dostaneš do hlavného týmu už tuto sezonu? Tak a samozřejmě je to můj takový cíl se prostě dostat, protože si myslím, že ta šance je velká tím, že je to nový tým, že prostě jsou tu noví hráči, že nic není daného. Takže určitě udělám všechno pro to, abych ten tým udělal a proto jsem se rozhodl sem jít. A jak by si opísal svůj hráčský styl, komu by si se přirovnal v NHL? Tak těžko říct, no, tak já jsem spíše hodně bruslový hráč, hodně technický, takže určitě spíše takový ty technický hráči, co jsou v NHL, jako těžko říct, no, komu by se rád přirovnal, bych někoho neurazil, nebo a myslím si, že třeba David Pastrňák z Bosnu, jako Boráček, takový prostě ty evropský hráči stylově. A očekával jsi, že tu budou nějaké diváci se pozrat na vás? Tak čekal jsem určitě, protože je to velký boom tady, je to vlastně snad první profesionální tým tady ve Vegas, takže velký zájem o hokej tady je a diváci jsou fantastiční, chodí sem na tréninky, když zatím nejsme v té tréninkové hlavní hale, ale chodí sem lidi, takže já jsem za to rád. Dobře, děkuji.